Pane trenére, gratulace ke 3 bodům. Byl Zlín důstojným soupeřem Plzně? Tak každý soupeř je důstojný. Máme pokoru před soupeřem, ale dneska zaplať pánbůh za 3 body. Kluci hráli dobře. Myslím si, že dneska rozhodli přesilový hry. My jsme dali 3 góly v přesilovkách a bylo hodně vyloučených, hodně přesilovek a myslím si, že to dneska rozhodlo. No. Tvoje trefa dneska otevřela skóre, parádně si to trefilo od modrý čáry. Plánoval si to takhle, nebo si hledal nějakého spoluhráče, případně na teč? No, plánoval tam, nevím teda, jak Zlínský proti mě někdo nešel, tak jsem to prostě zkusil. Tam Niky stál výborně před bránou a když tam vlastně takhle stojí, tak mám za úkol to tam střílet z jakýkoliv pozice a ten gól je vlastně napůl jeho. No. Závěr byl zase plný emocí. Je už to tradiční v zápasech se Zlínem? Nevím, když vedem je, tak asi jo. No, tak zase když vede Zlín, tak já nevím, no, nechci nějak to, my se snažíme vyrovnat, no, ale já nevím, asi jo, asi je to tradice už a lidem se to si myslím, že líbí. No. Děkuju a gratuluju. Jo, děkuju.